budu vám teď vyprávět pohádku. Příběh plný překvapení a poučení. Tohle je Pepek. Velmi udatný a spořádaný muž. A tohle je Máňa. Máňa je líná a nepořádná. A taky protivná. Máňa často nesplní, co slíbí. A radši jde pít pivo. To jí chutná. Máňo, tak já jdu na trh radši dřív, že to tu zatím uklidíš. Ty a tvoje uklízení, to je pořád láteření. Neboj se a už Pepku běž, nebo ten trh nestihneš. Ty jsi slíbila, že uklidíš, ale jenom tady piješ pivo nebo spíš. Odprejskni, co ty o tom vůbec víš? Nech mě bejt a běž si po svým, dělej, že mě nevidíš. Rej, odprejskni, no já ti dám. Nepomáháš Pepkovi? Na všechno je chudák sám. Nekoukej a upaluj. Vyprat tu horu špinavýho prádla, vůj. Povídám ti, mazej k potoku. Vem košile a přidej Máňu do kroku. Bábo, ale mně se nechce. A taky to neumím. Jak se perou košile, no co já vím. Nic neděláním se ještě nikdo nic nenaučil. Popadni, Marchu, a netvář se, Máňo, jako by tě někdo mučil. To nedělá, kdyby tě teď Ježí baba viděla. Už jsem jí to říkala, bábě, že neumím prát, vařit ani popadnout hrábě. Hele, Máňo, když jsme tě prát naučili, možná bysme za to i něco zasloužili. Neupekla bys nám k večeři buchty na oplátku? My je máme tuze rádi, ale máma nám je peče jenom k vodnickýmu svátku. No, vodníci zelený, tak to nevím, jak to bude s vaší véčou. Já totiž vůbec netuším, jak se ty buchty zatracený pečou. No tak to si nedá nic dělat, to budem asi zase hlady.
Leda bys zašla k mlináři, ten by ti určitě dal ohledně buchet cenné rady. Zdravím tě, Máňo! Co tě k nám přivádí? Mlináři chtějí upéct buchty, mý kamarádi, ale já to neumím, naučíš mě to? Ty pečeš nejlepší, to já dobře vím. Možná, když mi tady zameteš, tak bychom se dohodli. Fuj! To já teda dělat nebudu. Zametat, to nezní jako pohodlí. Ty se si neponaučila, Máňo! Víme moc dobře, že děláš doma málo! Okamžitě se chytni toho koštěte a ať to lítá, nebo se koštěte chytneme my a budeš, Máňo, pitá! Nás překvapila. Pojď, my tě péct naučíme. A to pěkně po čertovsku. Teda, ty jsou. Už se těším, až je s vodníkama sníme. Děvenko, nechceš nějaké bylinkové mastičky na tvou umouněnou tvářičku? Mám hrozný hlad, pomoz stařence, pohosti chudou babičku. Babičko, ty buchty jsou pro mé kamarády, ale o moji část rozdělím se ráda s vámi. Máňo. Myslím si, že kousek dobra v tvém srdci přece jenom leží. Počkej, děvče, mám tady takovou mastičku. Ta udělá tvou tvář krásně svěží. Občas se uprav, umí, načesej si vlasy a tahle mastička přidá ti úplně nejvíc krásy. Pepku, měla jsem nádherný sen. Už vím, jak se pere prádlo, pečou buchty a že všechno jde líp s úsměvem. Já vím, budu ti více pomáhat. Pepku, vždyť já tě mám ráda tak, jako i ty mě máš rád. A tak
obyčejný sen změnil naší Máňu k dobrému. Nebo to nebyl jen sen? To už se Máňa nikdy nedozví.